Země s necelými 4 miliony obyvatel, polovina z nich neumí číst a psát. Na státních školách se učí jen pár měsíců v roce. Učitelé nedostávají od státu plat a větší část roku stávkují. Lidé se průměrně dožívají jen 43 let. Země patří mezi 20 nejchudších států světa. Taková je Středoafrická republika. Obecně prospěšná společnost Siriri se snaží regionu pomoct. Misionáři tam vybudovali zdravotní střediska, centrum pro podvyživené děti a mateřské školy. Pojďme se podívat na ukázku krátkého dokumentu, který koordinátoři natočili přímo ve Středoafrické republice. Území dnešní Středoafrické republiky bylo v počátcích obchodu s otroky zaplaveno uprchlíky ze západního pobřeží Afriky. Později se země stala francouzskou kolonií a až v roce 1960 získala nezávislost. Štěstí jí to však nepřineslo. Ozbrojené konflikty mezi vládou a opozicí jsou tu každoročním ohrožením a minimálně několik oblastí v zemi stále nese označení zvýšené riziko banditismu. Ale když na chvíli zapomenete, že zemi sužují ozbrojené tlupy nebo únosci dětí, cítíte se jako v ráji. Taková je Středoafrická republika, kterou v rámci své mise pomáhají koordinátoři společnosti Siriri. Konkrétně Barbora Hronová a Jan Bém. Hezké odpoledne. Dobrý den. Vy jste svůj život vlastně zasvětili Středoafrické republice. Proč zrovna Středoafrické republice? Z jakého důvodu? No tak Středoafrická republika to je vlastně země, která není ani největší, ani nejmenší, není nejchudší, ale je na tom opravdu špatně. Přesto se o ní nikdo jiný nezajímá. My jsme dostali zprávy o tom, že organizace hromadně odcházejí díky těm konfliktům, které Středoafrickou republiku často postihují. A my tam vlastně ve spolupráci s partnerskou organizací jsme začali působit, odpovídat na ty potřeby, o kterých jsme se dozvěděli. Berete to jako svoje povolání, anebo spíš jako svůj koníček? Tak je to dobrovolná činnost, kterou děláme vlastně ve volném čase všichni. Na druhou stranu to sebou nese spoustu zodpovědnosti, povinností, takže to není vždycky úplná zábava. Vaše společnost se jmenuje Siriri. Co to znamená to slovo? To slovo pochází z jazyka Sango, kterým se přímo ve Středoafrické republice mluví a znamená pokoj nebo mír. Vy do Středoafrické republiky jezdíte? Vy osobně? Ano, já jsem tam byla v listopadu. Jak dlouho a co jste tam viděla, na co jste přišla? Byla jsem tam vlastně na 14 dní, projížděli jsme ty jednotlivé misie, se kterými spolupracujeme a úkolem bylo jednak najít nebo vlastně najít ty potřeby nebo nějak jako reagovat na ty projekty, které by tam byly dobré, aby vznikly. A takže jsme procestovali vlastně celou západní část země během 14 dnů. S kým spolupracujete, s jakými misionáři tamnějšími a jak jste navázali spolupráci? Tak my jsme vlastně ty misionáři dali informace k tomu, nebo dali ten hlavní impuls, abychom vznikli, čili misionáři jsou jedni z našich zakladatelů. Ta misie ve Středoafrické republice, to je misie bosých karmelitánů, která ten řád je i v Praze zastoupen, i v České republice. A my vlastně, ta misie tam operuje už přes 30 let, což je nejdéle ze všech organizací, které tam vůbec působí na místě. My se teď podíváme na druhou ukázku z vašeho dokumentárního filmu, takže já poprosím režii o ukázku. Je vcelku běžné, že vás osloví Středoafričan, který chce peníze. Někdy má hlad. Jara Sarambi. Někdy chce jen kafe, ale někdy k vašemu zděšení ukáže na svém těle nádor a vy pochopíte, že potřebuje peníze na operaci. Zdravotní pojištění neexistuje, práci nesežene a tak jeho jedinou šancí je žebrání. Každý běloch je pro něj boháčem, který může pomoci. My jsme v ukázce viděli Báru Hronovou, právě je to tak. Je to tady z vaší cesty v listopadu.
Čím lidé nejvíce trpí, dá-li se to říct, co potřebují nejvíce, jakou pomoc? Tak my jsme se zaměřili na takové hlavně 3 oblasti, jednak zdravotnictví, zemědělství a hlavně vzdělávání, školství. Ty lidi vlastně potřebují téměř všechno. My se snažíme pokrýt takové trochu dlouhodobější potřeby, jak se říká, nenaučit člověka, nedát mu rybu, ale naučit ho ty ryby chytat. To znamená hlavně investovat do toho vzdělání, aby se lidi naučili samostatnosti a v dalším horizontu vlastně se stali sami za sebe zodpovědnými. Jak vás lidi vnímají? Chtějí od vás tu pomoc vůbec? Tam na místě. Tak my tam vlastně spolupracujeme s těmi lidmi, kteří tam často žijí opravdu desítky let třeba a ty tu situaci na místě znají velmi dobře, znají ty lidi, takže už ví, jak se tam zorientovat a oni i zodpovídají za realizaci našich projektů, takže jsme vlastně to svěřili, tu realizaci do rukou lidí, kteří už tam tu důvěru místních mají. Ale vy sama, když jste se tam ocitla, viděli jsme vás v obložení dětí, nechtěli po vás peníze, cukrovinky a podobně? Tak to je samozřejmě taková první reakce, hlavně třeba v tom hlavním městě, kde občas ty běloši se vyskytují. Když se potom už jede dál do té buše, tak tam už ty běloši nejsou tak obvyklí a samozřejmě jsou hlavně takovou kuriozitou na první pohled, protože když najednou vystoupí auto, kde je 5 bělochů najednou, tak to se nestává každý týden. My jsme sice viděli obrázky, nicméně zkuste nám popsat, v jakých podmínkách lidé opravdu žijí, jak vypadají její příbytky, chatrče. Tak nejčastěji tam jsou vesnice, kde vlastně tu vesnici tvoří taková širší rodina. Vesnice o několika domcích, domky jsou z nepálených cihel, které si vlastně ty lidi sami vytvoří, vysuší, postaví se domek tak o 1, o 2 místnostech, střechu tvoří nejčastěji sláma. A vlastně po několika letech nebo po několika obdobích dešťů se ten domek rozpadne, tak oni si jednoduše jenom postaví kousek vedle nový, ten starý začne padat, to nikoho ale netrápí, takže se přesunou do toho nového, takže takhle vypadá ta vesnice. Stejně tak hliněné jsou cesty, taky nespevněné, takže to je takový nejčastější pohled do středoafrické vesnice. Jeden ze spoluzakladatelů vaší společnosti je také pan doktor Drlík, který mimochodem napsal tuto knihu. Takže my se můžeme podívat na knihu vůbec, s jakými poznatky on přijel a kdy to bylo vůbec. Tak on se tam vydal vlastně 4krát mezi lety 2000 až 2004. Působil tam v několika nemocnicích, působil jako internista, chirurg, gynekolog, dětský lékař, vlastně všechny potřebné funkce a vlastně jako jedna z takových kuriozit, se kterými se vrátil, on tam mimochodem zařídil fungující nemocnici, která v roce 2004 byla vyrabována nájezdy rebelů, takže už opět bohužel nefunguje, ale což jenom ilustruje tu zoufalou situaci na místě. A jakožto gynekolog a porodník tam zachránil mnoho dětských životů, protože Středoafrická republika, tam je velmi vysoká úmrtnost dětí při porodu a z vděčnosti ty Středoafričané pojmenovali své děti, takže tam jako pana doktora, takže teď po Středoafrické republiky běhají malé Marcely a Marcelové. Vrací se tam ještě někdy pan doktor Drlík? Ještě se tam vydal na několik kratších cest, ale to už vlastně byl tam 4krát na nějaký delší čas, na nějaké delší časové období, pak se tam vydal ještě na několik krátkých cest. Jedna z akcí podporujících finanční sbírku se blíží, je to tento čtvrtek. Kde se akce koná a co návštěvníky čeká? Akce se koná ve čtvrtek ve Slaném, v Městském divadle ve Slaném. Koná se vlastně ve spolupráci s Královským městem Slaný a pod záštitou senátora pro Slánsko Alexandra Vondry. Bude to vlastně takový komponovaný večer, kde jednak od 6 hodin už bude probíhat výstava fotografií ze Středoafrické republiky a potom během toho večera, který začíná vlastně o 19 hodin, proběhne jednak povídání z cesty, bude tam také krátký film, ukázky jsme viděli tady a také tam vystoupí taneční skupina. Barbora Hronová a Jan Bém, děkuji za návštěvu ve studiu. Nashledanou. Děkujeme.